Podle neoficiálních informací by dnes mělo dojít k setkání Václava Klause a Vladimíra Mečiara. Během dnešního dne pokračovala i další jednání parlamentních stran. Sestavením české vlády bude pověřena Občanská demokratická strana nebo přímo její předseda. Rozhodne o tom zítra předsednictvo České národní rady. Při ostřelování Sarajeva srbskými ozbrojenci zahynuli během víkendu a dneška desítky lidí. Dobrý večer. Podle některých zpráv je pravděpodobné, že se dnes sejdou předsedové obou nejsilnějších stran, ODS a HZDS, Václav Klaus a Vladimír Mečiar. V rozhovoru pro Československou televizi tuto informaci potvrdil i předseda ČSL Josef Flux. V sobotu skončily volby, dnes a včera už se na ODS plně pracuje, což je pochopitelné. Jaká byla dnešní vaše pracovní náplň? Tak samozřejmě připravujeme v podstatě obsah jednání, koaličních jednání, která budou probíhat. No a z těch praktických kroků dalších je nutné připravit kandidátní listinu pro druhé skrutinium. Hovoříte o koalicích, o jaké se jedná? Tak samozřejmě na té české politické scéně budeme jednat o vytvoření koaliční vlády s Křesťanskou demokratickou unií, s Československou stranou lidovou a s Občanskou demokratickou aliancí. No a je logické, že na té federální úrovni připravujeme jednání s Hnutím za demokratické Slovensko. Už víte termín? No, zatím ještě ne. Koaliční jednání, to je jednání o postech ministrů. Už je něco konkrétního? Konkrétní snad je jediná, a to je podstatná věc, že bychom rádi, aby se omezil počet ministerstev na té federální úrovni, a to i ministerstev na české úrovni. Konkrétně? No, to je právě předmětem těch koaličních jednání, která ministerstva to budou. No, my samozřejmě nebudeme pracovat jenom pro naše voliče, oni jsou taky těžko zjistitelní, protože volby jsou tajné, ale my chceme říct, že naše práce a práce nových vlád a nového vedení této země bude směřovat i ku prospěchu těch, kteří nás nevolili. Podle toho, co víme, tak se zatím na těchto rozhovorech nehovorilo o koalici ani s jednou stranou. Napriek tomu, podle vás, aké jsou výhledy s koalicí? No, já vám můžem povedat len svůj osobný názor, ale myslím si, že ten teraz nie je zaujímavý. Pokiaľ ide o otázku, ktorá by mala byť zodpovedaná z pohľadu týchto rozhovorov, ktoré prebehli, tak je ešte, myslím si, predčasné hovoriť o nejakých konkrétnych koaličných partneroch, o konkrétnej koaličnej vláde. Totiž veľa záleží od ďalšieho stretnutia, a to od stretnutia medzi ODS, KDS a HZDS. Sú to rokovania, ktoré veľa toho naznačia a myslím si, že sú takým kľúčovým bodom, aj pokiaľ ide o situáciu na Slovensku. K okamžité shode, napríklad v otázkach týkajúcich sa zrušení lustračního zákona a personálnych zmien na Federálnym ministerstvu vnitra a Federálnej bezpečnostní informační službe, došlo podľa predsedy SDL Petra Weisse pri jeho dnešním konzultatívnym setkání s predsedou HZDS Vladimírem Mečiarem. Občanská demokratická strana dnes vedla předběžná jednání o koaliční spolupráci s Křesťanskou a demokratickou unií Československou stranou lidovou. Jednání se zúčastnili předseda KDU ČSL Josef Lux a místopředseda ODS Josef Želeněc a Miroslav Macek. Vládní koalici s Občanskou demokratickou stranou se pravděpodobně KDU ČSL bránit nebude, i když je známo, že právě vaše strana, pane předsedo, požaduje takzvanou koaliční smlouvu. A ta se ODS až tak, co je zatím známo, nezamlouvala. My si myslíme, že se nemůže opakovat situace, kdy tady absentovaly jakékoliv koaliční vztahy, natož tedy konkrétní smlouvy. Jsme proto, aby konkrétní vztahy mezi stranami, které budou zastoupeny ve vládní koalici, aby byly řešeny na základě konkrétní dohody, konkrétní koaliční smlouvy, její obsah, rámcově představu máme připravenou. To znamená tedy, že s ODS jste se na této koaliční smlouvě již shodli? Dnes jsme se dohodli na tom, že tyto vztahy bude velmi užitečné uspořádat na základě konkrétní koaliční smlouvy, která by měla řešit jednak otázku programového prohlášení, otázku zastoupení jednotlivých rezortů a návod nebo určitý popis, jak řešit krizové situace. Vy máte určitě zájem na některých ministerských křeslech. Která to konkrétně jsou?
My samozřejmě máme představu, jak řešit personální záležitosti v podstatě na všech úrovních, ale předjímali bychom koaliční rokování. Přesto na některých už určitě víte jistě, že zájem máte, nebo o některá usilujete, která to jsou? Já vám mohu říct, že máme samozřejmě zájem o všechna a výsledkem jednání budou konkrétní křesla. Jak KDU-ČSL hodnotí situaci kolem prezidenta Václava Havla? Myslíte si, že bude znovu zvolen? Můj osobní názor je, že Václav Havel je v tuto chvíli nejvážnějším prezidentským kandidátem. Pán Weiss, dnes ste mali stretnutie s HZDS. Ako dopadli tieto rozhovory? Bolo to prvé informatívne stretnutie. Pán Mečiar mi povedal svoje základné predstavy o tom, ako by sa malo postupovať pri tvorbe orgánov Slovenskej národnej rady, federálneho zhromaždenia, ako postupovať pri vytváraní podmienok pre širšiu politickú dohodu, ako sme my navrhovali, ktorá by sa týkala najmä prístupu politických strán k programovému vyhláseniu vlády. Ja osobne som s týmito rozhovormi spokojný, pretože boli vecné, otvorené, bez zbytočných diplomatických zdvorilostok. Dohodli sme sa na tom, že orgány Slovenskej národnej rady aj federálneho zhromaždenia treba utvárať na základe princípu pomerného zastúpenia. Dohodli sme sa tiež na tom, že sa začnú stretávať skupiny expertov, aby sme si presne definovali problémy, ktoré treba v Slovenskej republike riešiť, aby sme začali hľadať už aj nejaké technické riešenia. Václav Klaus je realistický politik a pokud nebude jiné východisko, bude muset akceptovat i Slovenskou národní stranu. Po jednání s Vladimírem Mečiarem to dnes uvedl předseda SNS Josef Prokeš. Otázkou je, zda SNS chce spolupracovat s ním, dodal. Vyhlášení svrchovanosti Slovenska, přijetí ústavy a referendum o uspořádání vztahů s Českou republikou jsou body, v nichž se HZDS a SNS shodují. V ekonomické reformě jsme proto, že je třeba postupovat tak, aby Slovensko přežilo. Reforma nemůže být cílem, ale prostředkem ke zlepšení situace. Josef Prokeš nevyloučil, ale zároveň ani nepřipustil možnost spolupráce s HZDS za předpokladu, že by toto hnutí spolupracovalo se stranou demokratické levice. V tom má dominantní postavení HZDS. Bude-li sledovat uvedený program, pak ho SNS podpoří. Pán Prokeš, v akom duchu sa niesli dnešné rozhovory na HZDS? Bolo to veľmi vecné. Som veľmi rád, že HZDS sa díva tiež, a hlavne pán Mečiar, na výsledky volieb, nie ako na víťazstvo vo futbalovom zápase. To znamená, že teraz máme čo oslavať, ale skôr ako na konkurs na prácu, a to, že si plne uvedomuje prácu, ktorá stojí teraz pred ním aj pred celým hnutím a dalo by sa povedať pred celým Slovenskom. Tie rozhovory sa týkali možnej spolupráce, možnej koordinácie, ale boli to informatívne rozhovory. Hľadali sa skôr styčné body, tak aby Slovensko mohlo napredovať. Dnes to bola vlastne len konzultatívna schôdzka. Napriek tomu hovorili ste už aj o koalícii. Otázka koalície sa spomínala len veľmi vo všeobecnej rovine. Dalo by sa skôr povedať, že to bola skôr otázka zostavovania vlády odborníkov a nie koalície politických strán. Po včerejším výroku Vladimíra Mečiara, že šance Václava Havla stát se prezidentem ČSFR jsou minimální a že bude prosit poslance za HZDS, aby pro Václava Havla nehlasovali, se dnes ke kandidatuře na úřad prezidenta vyjádřily i jiné strany. Levý blok nepředloží vlastní návrh kandidáta na úřad prezidenta ČSFR. Podle předsedy KSČM bude levý blok podporovat při volbě prezidenta ČSFR toho z navržených kandidátů, který podle našeho názoru bude splňovat roli stabilizujícího faktoru patrně poněkud labilní vlády a který bude vystupovat nadstranicky. To znamená, nebude zasahovat do nějaké arbitráže mezi politické strany a nebude vyjadřovat sympatie k jednotlivým částem politického spektra. Na konkrétní dotazy, zda levý blok podpoří kandidaturu Václava Havla na úřad prezidenta a zda současný prezident splňuje uvedená kritéria levého bloku, Jiří Svoboda neodpověděl. Řekl, že více než otázka jedné osoby, je to otázka, z čeho se vybírá. O této otázce zatím nejednal žádný statutární orgán levého bloku.
Jiří Horák, předseda Československé sociální demokracie, dnes uvedl, že si je vědom nedělního prohlášení Vladimíra Mečiara, že nepodpoří kandidaturu Václava Havla na úřad prezidenta. Je proto nutno vyčkat, jak se bude situace vyvíjet. Bude-li ale Václav Havel kandidovat, nevidím důvod, proč bychom jeho kandidaturu nepodporovali, řekl Jiří Horák. Podle Josefa Prokeše Slovenská národní strana nebude podporovat na post federálního prezidenta nikoho. Strana je toho názoru, že čím dříve federace skončí, tím lépe, řekl předseda Slovenské národní strany. Na tiskové konferenci letos 11. května oznámil Miroslav Sládek, předseda Sdružení pro republiku Republikánské strany Československa, že hodlá kandidovat do funkce prezidenta, neboť k výkonu této funkce má předpoklady. Bezprostředně po vyhlášení výsledků voleb navrhli v dopise předsedovi federálního shromáždění Alexandru Dubčekovi republikáni Miroslava Sládka jako svého kandidáta na úřad prezidenta republiky. Podle Michaela Žantovského spojuje Václav Havel svou kandidaturu na úřad československého prezidenta s možností prosazovat určité politické a mravní hodnoty. Michal Žantovský připomněl dvě podmínky, které byly a jsou pro Václava Havla nezbytné k jeho rozhodnutí znovu kandidovat. Jsou to zachování společného státu a pokračování politických a ekonomických reform, které byly zahájeny v roce 1989. Ve chvíli, kdyby prezident zjistil, že tuto možnost nemá, svou kandidaturu by stáhl a úřad československého prezidenta by se neucházel. Do koaličních rozhovorů je Václav Havel připraven vstoupit tehdy, až budou známy jejich předběžné závěry. Schodu prezidenta Havla s předsedou HZDS Vladimírem Mečiarem v otázce redukce federálních ministerstev označil Michal Žantovský za rámcovou. Nadcházející jednání o složení nové koaliční federální vlády budou nepochybně tvrdá a obtížná a jejich výsledek je v této chvíli těžké předvídat. Prezident je však povzbuzen vyjádřeními představitelů největších politických stran o vstřícném a konstruktivním přístupu k těmto jednáním. K požadavku Vladimíra Mečiara na zrušení federální televize a rozhlasu Michal Žantovský uvedl. Pan prezident se domnívá, že tady může jít o zaměňování příčin a následků, ty problémy, před kterými tento stát, obě republiky, celá naše společnost nepochybně stojí a které jsou nepochybně vážné, nejsou problémy, které jsou způsobeny televizí, ať už federální nebo jinou, a nebo jejím vysíláním. Ta o tom pouze podává zprávu. Čili pan prezident se domnívá, že je třeba řešit ty problémy. Orientační rozdělení mandátů, vypočítané na základě percentuálních výsledků, ukazuje, že přes vítězství pravicových stran v České republice bude mít s největší pravděpodobností ve federálním shromáždění převahu levice. Nově zvolené sněmovny se podle dosavadního programu mají sejít 25. června, aby zvolili svá předsednictva. Následující společná schůze sněmoven by měla zvolit 40členné předsednictvo federálního shromáždění, jeho předsedu a místopředsedy. Nejpozději 5. července musí začít volba prezidenta republiky. Podle ústavy může Václav Havel zůstat ve funkci nejdéle 3 měsíce po ukončení svého volebního období, to je do 5. října. Vzhledem k rozložení politických sil v parlamentu a s přihlédnutím k jejich povolebním prohlášením je nepravděpodobné, že by kandidát na prezidenta získal už v prvním kole potřebnou 3/5 většinu hlasů v obou sněmovnách. Protože ve druhém kole stačí prostá nadpoloviční většina ve všech částech federálního shromáždění, je zřejmé, že rozhodnutí bude na slovenských poslancích. Už dnes je ale jasné, že šance Václava Havla na znovuzvolení by mohly podstatně klesnout. Předseda HZDS to na své nedělní tiskové konferenci formuloval velmi zřetelně. Parlament, ale i celou československou demokracii čeká v nejbližších dnech těžká zkouška. Uvahám o sestavení federální vlády může vést jen úspěch v rozhovorech mezi Václavem Klausem a Vladimírem Mečiarem. Pouze pokud se tito reprezentanti dvou největších volebních vítězných stran v Čechách a na Slovensku dohodnou, bude jim v cestě stát další bludný kořen, kterým je hlasování parlamentu o důvěře federálnímu programu. I s tím je třeba při případném sestavování federální vlády počítat a licitace o jednotlivá ministerská křesla se tak může stát nepřekonatelným problémem v koaličních rozhovorech.
Z toho vyplývá, že nebezpečí rozpadu Československa už není jen variantou katastrofického scénáře, ale nepříjemnou realitou. Zpracování výsledků voleb do federálního shromáždění po prvním skrutíniu probíhá podle harmonogramu tak, aby mohly být zítra ráno předány ústřední volební komisi. Zpravodaj ČSTK to dnes sdělili pracovníci odborného sumarizačního útvaru při federálním statistickém úřadu. Půjde o první seznamy nových poslanců sněmovny lidu a sněmovny národů federálního shromáždění. Tyto seznamy budou po druhém skrutíniu doplněny o další jména podle toho, jak budou zbývající mandáty rozděleny mezi strany. Ve sněmovně lidu zbývá za Českou republiku přidělit 15 a za Slovenskou republiku 7 mandátů. V české části sněmovny národů pak 17 a ve slovenské 9 mandátů. Tím bude naplněn konečný počet 150 poslanců ve sněmovně lidu a 150 poslanců ve sněmovně národů. Zítra se sejde předsednictvo České národní rady a pověří vítěznou stranu ve volbách do Českého parlamentu sestavením vlády. Řekl to dnes novinářům místopředseda České národní rady Jan Kalvoda. Sekretariát předsedkyně ČNR Dagmar Burešové tuto zprávu ČSTK potvrdil s tím, že buď bude pověřena ODS jako strana, nebo přímo její předseda Václav Klaus, o čemž rozhodne předsednictvo jako kolektivní orgán. Mezi 54 zahraničními pozorovateli, kteří se akreditovali na československé volby, byla také oficiální francouzská delegace, která přijela na pozvání ministerstva vnitra Slovenské republiky. Pánové Jean-Louis Valentin a Regis Rebul, kteří navštívili 6 volebních okrsků na Slovensku, hodnotili na dnešním setkání s novináři v Paláci kultury naše volby velmi kladně. Byli překvapeni jejich vážností a klidným průběhem. Konstatovali, že technika voleb je v Československu složitější než ve Francii. Přesto probíhá vše v regulérních podmínkách. Například francouzský volič, pokud chce volit, se musí sám zapsat na radnici do seznamu. Rovněž mu nikdo nedoručí hlasovací lístky. Jejich tisk zabezpečují politické strany a občan je získá až u volební komise. Výsledky voleb a politickou situaci oba pánové odmítli komentovat. Pan velvyslanec, podle mého názoru, nejme po vývoji na území bývalé Jugoslávie, se západná Evropa rozhodla akceptovat rozpad některých východoevropských států. Konkrétně vláda Spojených států amerických dala najavo, že přijme rozdělení Československa. Aký postoj v tomto smere zaujíma Španělsko? Španělsko bude samozřejmě akceptovat svobodné rozhodnutí vašich lidí. Jestliže se Slováci a Češi rozhodnou rozdělit svou republiku, přijmeme to. Stejně tak budeme připraveni navázat spolupráci jak s jedním, tak s druhým státem v rámci Evropského společenství. Naproti tomu si však myslím, že rozpad Československa může vyvolat proces nestability v ostatních zemích a ovlivní i zahraniční investice, které jsou důležité jak pro Slováky, tak pro Čechy. A na to je třeba pamatovat. Sí creo que la ruptura de la Federación Checa y Eslovaca puede crear un sentimiento de inestabilidad en el resto de Europa. Y esto puede afectar fundamentalmente a las inversiones. Inversiones que, por otra parte, son, pienso yo, muy necesarias. V Německu se slaví svatodušní svátky a noviny dnes nevyšly. Rozhlasoví a televizní komentátoři jsou zatím spíše opatrní a prakticky se shodují na tom, že před zítřejším setkáním lídrů ODS a HZDS je zbytečné vyvozovat jakékoliv závěry z výsledku voleb v Československu. Poměrně optimisticky vidí československou situaci redaktoři televizní stanice ARD. Jak zaznělo v dnešním zpravodajském magazínu Wochenspiegel, je Vladimír Mečiar pragmatickým politikem, který se bude chtít vyhnout negativním hospodářským důsledkům případného rozpadu Československa. Volby v Československu dostali dnes v poľskej tlači jednoznačnú prednosť na titulných stranách pred domácimi udalosťami. Najvplyvnejší denník Gazeta Vyborča napísal, že veľkými porazenými zostali vo voľbách čelní disidenti a hrdinovia Nežnej revolúcie. Víťazstva strán Klausa a Mečiara sa očakávali, aj keď nie až také výrazné. Šokujúce je však úspech fašizujúcej republikánskej strany, píše Gazeta Vyborča a dodáva, že prvou veľkou skúškou dobrej vôle obidvoch víťazných strán budú prezidentské voľby začiatkom júla. Reč pospolita charakterizuje predbežné výsledky ako volebné zemetrasenie a v komentári zdôrazňuje, že pre Československo nastanú ťažké dni, lebo dať dokopy také dve rozdielne koncepcie, aké majú Mečiar a Klaus, je skoro nemožné, ale bude záležať na tom, nakoľko si títo dvaja výjdu v ústrety. Denník Nová Európa napísal, že Češi a Slováci, hoci sú v jednom štáte, začínajú kráčať vlastnými cestami a hoci Klaus i Mečiar tvrdia, že netreba strácať čas,
Každý z nich má na mysli čosi iné. Uzatvára Nová Európa. V Británii se dnes Československo ocitlo na prvních stránkách a v redakčních úvodnicích téměř všech hlavních deníků. Pokud jde o osud naší republiky jako celistvého státu, panuje tu skepse. The Guardian například zdůrazňuje, že volby ukázaly, že se obě části země pohybují stále rychleji v naprosto opačných směrech, politicky i ekonomicky. V obsáhlých komentářích se tu vypočítávají těžké důsledky, které bude mít pravděpodobné rozdělení pro obě části republiky a pro Evropu. Ty nebudu opakovat, protože už je všichni známe a v prostředí rozpoutaných vášní takovéto argumenty stejně nefungují. To si uvědomují zřejmě i britští komentátoři, protože různými způsoby docházejí k názoru, který dnešní Independent vyjádřil v těchto dvou větách. Je podstatou demokracie, že lidé mají možnost a právo rozhodovat sami o své budoucnosti. Chtějí-li Slováci opravdu oddělení, mají je mít. Na společné tiskové konferenci v Camp Davidu britského premiéra a amerického prezidenta mezi jiným John Major uvedl, že je v zájmu Československa, aby vytvořilo federální vládu schopnou naplnit již podepsanou asociační dohodu s Evropským společenstvím. Ta je podepsána jako dohoda mezi společenstvím a Československem a ne dvěma samostatnými státy. ES na tuto dohodu pohlíží jako na přípravný krok pro plnoprávné členství Československa v Evropském společenství během následujících 5 až 8 let. Sestavení federální vlády bude podle Johna Majora záležet na ochotě ke kompromisu jak ze strany Václava Klause, tak i Vladimíra Mečiara. Prakticky totožné stanovisko zaujal i prezident George Bush, který navíc uvedl, že o současné situaci hovořil již dávno s prezidentem Václavem Havlem, včetně problému možného rozdělení Československa. V Československu vyšla diagnóza země nemocné schizofrenii, rozštěpené mezi Atlantikem a Uralem, konstatují další komentátoři. Nad posledním mnohonárodním státem v Evropě se vznáší těžká mračna, i když jugoslávské nebezpečí zde nehrozí. Cesta k vytvoření federální vlády bude mimořádně obtížná, ne-li nemožná. Vše záleží na výsledku jednání mezi oběma hlavními vítězi Václavem Klausem a Vladimírem Mečiarem. Otázkou příštích týdnů je nejen znovu zvolení Václava Havla na hrad, ale i budoucí existence společného státu Čechů a Slováků, ať už ve formě federace nebo konfederace. Právě před chviličkou potvrdil mluvčí předsedy HZDS Bohuš Géci Československé tiskové kanceláři zprávu o schůzce Václava Klause a Vladimíra Mečera. Předseda Občanské demokratické strany Václav Klaus a předseda Hnutí za demokratické Slovensko Vladimír Mečiar se dnes večer scházejí na první poznávací schůzce na neutrální moravské půdě na utajeném místě v okolí Brna. Oba předsedové jednají o možném vytvoření koaliční federální vlády. Podle Géciho je schůzka utajená na základě dohody obou představitelů. Českoslovenští i zahraniční novináři usilovně pátrají po místě jednání. A teď k dalším informacím ze zahraničí. Předseda Vlastenecké národní strany Slovinska a jeden z kandidátů na funkci slovinského prezidenta Ivan Kramberger byl zastřelen v neděli večer na cestě do Jurilského dolu východně od Mariboru. Jak oznámila slovinská tisková agentura STA, spáchala atentát doposud neznámá osoba, která údajně střílela z lovecké pušky. Další prudké boje jsou hlášeny z hlavního města Bosny a Hercegoviny Sarajeva. Víkendové ostřelování si vyžádalo nejméně 30 mrtvých a dnešní boje dalších 8. Nemocnice v Sarajevu jsou přeplněny raněnými a městu se nedostává krev potřebná k operacím. Podle zpráv obyvatel bosenské metropole jsou ulice zavaleny troskami, sklem a mnohé domy jsou v plamenech. Generální tajemník OSN Butrus Ghali dnes rozhodl posílit 14-tisícový kontingent mírových jednotek na území bývalé Jugoslávie o dalších 1100 mužů určených k demilitarizaci a obnovení činnosti sarajevského letiště. To totiž zůstává jedinou možností, jak dopravovat do města humanitární pomoc zhruba 300 000 jeho obyvatel v obklíčení pod neustávající střelbou. Dnes poprvé podle agentury Reuters použili bosenští Chorvati a muslimové těžkou dělostřeleckou palbu na pozice srbských ozbrojenců. Zprávy hovoří i o tancích a obrněných vozidlech v ulicích města. Výbuchy dělostřeleckých granátů jsou hlášeny i z okolí budov radnice, bosenského parlamentu a prezidentského paláce. Zatímco v Sarajevu pokračují boje, oznámilo dnes vedení největší srbské ropné rafinerie v Pančevu, že vzhledem k uvaleným sankcím OSN dochází zásoby ropy v rafinerii, která dnes pracuje už jen na 30% celkového možného výkonu.
Nový muž v čele polského ministerstva obrany Janusz Oniszkiewicz odmítá zveřejnění spolupracovníků vojenské rozvědky. Podle jeho slov jsou vojenské zpravodajské služby zaplaveny vlnou žádostí od tajných spolupracovníků, kteří se dožadují ukončení spolupráce a zničení jejich důkazů. Oniszkiewicz to označil za obrovskou škodu, protože žádné zpravodajské služby na světě nemohou podle jeho slov pracovat bez tajných spolupracovníků. Zástupcu vedúceho vojenského oddelenia Organizácie pre oslobodenie Palestíny Atifa Psaisa zastrelili pred jedným z hotelov na parížskom Montparnasse. Tento 42-ročný Palestínčan prerokoval s francúzskymi policajnými orgánmi otázky spojené s bezpečnosťou palestínskych predstaviteľov vo Francúzsku. Hovorca OOP obvinil z atentátu izraelskú tajnú službu Mossad. Práve na túto tajnú službu Atifa Psaisu pred cestou upozorňoval Yasir Arafat, ktorý sa obával atentátu. Ako sa vyjadrila Organizácia pre oslobodenie Palestíny, tento zločin nezostane bez odozvy. 8 miliónov občanov Československa sa pred pár mesiaci rozhodlo účastniť kupónové privatizácie. I přesto, že například na Slovensku se naprostá většina ze 2,5 milionu držitelů kuponových knížek rozhodla volit strany, které chtějí privatizaci zbrzdit nebo dokonce zastavit, do této chvíle se nic nemění na tom, že nejpozději do dnešní půlnoci první kolo kuponové privatizace skončí. Občané, kteří vložili své kupóny do některé z akciových společností, mohou očekávat písemné vyrozumění o výsledcích své objednávky po 23. červnu. Oficiálně budou výsledky publikovány v periodiku Centra kuponové privatizace číslo 7, které by mělo vyjít 30. června. V něm by také měly být zveřejněny kurzy akcí pro druhé kolo. Ceny akcí pro první vlnu budou stanovovány po jednotlivých kolech v závislosti na nabídce a poptávce. Tím by se měla první vlna, která potrvá do té doby, dokud bude co a za co prodávat, maximálně urychlit. Další kola budou oproti kolu prvnímu kratší. Podle dnešních ranních výsledků prodalo v České republice své kupóny zatím 1 391 596 občanů. Ve Slovenské republice pak 549 000 občanů. Konečné výsledky budou známy zítra. Aj keď oficiálne výsledky prvého kola kupónovej privatizácie bude publikovať 30. júna občasník kupónová privatizácia, podnik výpočtovej techniky akciová spoločnosť Bratislava nám už dnes zverejnil priebežné informácie. K dnešnému dňu prijali viac ako 600 000 objednávok. Ako nás informoval riaditeľ PVT akciová spoločnosť Bratislava Ondrej Strnát, skutočný počet prijatých objednávok je ešte vyšší, pretože je časový posun medzi podaním a spracovaním údajov. Zo 165 investičných privatizačných fondov odovzdalo na Slovensku objednávky 143 IPF-iek. Po skončení prvého kola dostane každý držiteľ investičných kupónov domov informáciu o tom, ako dopadla jeho objednávka v prvom kole, z ktorej jasne vyplynie, v ktorých akciových spoločnostiach bol úspešný, prípadne v ktorých nie, čiže koľko bodov môže použiť v druhom kole. No a pomalu přichází konec pondělního deníku ČST. Děkuji vám za pozornost a nashledanou. Dnes je tomu už týden, co nastoupilo období srážkově bohatší. Vzhledem k tomu, že srážky mají bouřkový charakter, je jejich vydatnost místně velmi rozdílná. Srážky se tvoří v oblasti nižšího tlaku nad střední Evropou. Předpokládáme, že se v příštích dnech nebude povětrnostní situace nad Evropou podstatně měnit, a tak dosavadní ráz počasí zůstane zachován, a to pravděpodobně po celý týden. Předpověď na zítřek. V České republice bude většinou oblačno, na většině území přehánky nebo bouřky. Ráno ojediněle mlhy. Východní vítr 3 až 6 metrů za sekundu v bouřkách přechodně zesílí. Nejnižší noční teploty 14 až 10 stupňů, nejvyšší denní 20 až 23, v tisíci metrech na horách kolem 15 stupňů. Ve Slovenské republice bude velká oblačnost na většině území přehánky nebo bouřky. Severovýchodní vítr 2 až 5 metrů za sekundu. Nejnižší noční teploty 15 až 11 stupňů, na severu kolem 9, nejvyšší denní 18 až 22 stupně, v 15 metrech na horách kolem 10. Předpověď na středu a čtvrtek. V České republice bude oblačno, místy přehánky nebo bouřky. Ve Slovenské republice bude proměnlivá, občas velká oblačnost, místy přehánky nebo bouřky.
V České republice nejnižší noční teploty 14 až 10 stupňů, nejvyšší denní 20 až 24. Ve Slovenské republice nejnižší noční teploty 13 až 9, nejvyšší denní 20 až 24 stupně na severu kolem 18. Finalista mezinárodního mistrovství Francie Petr Korda poskočil na světovém tenisovém žebříčku o dvě místa před Changa a Ivaniševiče a je tedy šestý. Navíc Korda postoupil na druhé místo podle výše svých výdělků. Oba tyto světové žebříčky vede jeho včerejší přemožitel Američan Jim Courier. V Portlandu bránili domácí Trail Blazers ve třetím utkání finále NBA střelbu i skvělé nahrávky, jak vidno, Michaela Jordana. Červení Chicago Bulls se na Jordana mohli znovu spolehnout, přestože Williams z domácího Portlandu ho hlídal i při přerušení. Jordan dal 26 bodů, Chicago vyhrál v Portlandu 94-84 a vede na zápasy 2-1. Španělsko se jako poslední z evropských fotbalových velmocí dočkalo svého mistra. Jejím FC Barcelona, když Realu Madrid polepila závěra španělské ligy, neobyčejná smůla. Madridský favorit hrál v modrých dresech na trávníku v Tenerife, kterému o nic nešlo a po půl hodině vedl 2-0. Ještě za stavu 2-1 dvakrát trefil tyč. Šokující závěr začal 14 minut před koncem Brazilec Rocha golem do vlastní branky. A v další minutě Sanchez překvapil malou domu brankáře Buja, takže Charubino lehce rozhodl. Real podlehl v Tenerife 2-3 a ztratil titul. 16. etapu cyklistického závodu Giro d'Italia vyhrál Ital Marco Saligari. Jen úvodních 18 kilometrů vydržel v pelotonu, dalších 148 do Sondry a bránil svůj odvážný únik. Do cíle přijel s náskokem 53 sekund před skupinkou, ve kterého stíhali také Španěl Indurain a Ital Chiappucci. Indurain své vedoucí postavení v růžovém trikotu dnes upevnil. Chiappucci postoupil na druhé místo.